lidi, vítáme, já tady jsem Robin a Vojta Udružka je youtuberský a tohle jsme kamarádi, chodíme do školy a Boucha Oveskář Dominik youtuberský a ještě, no, musíte být, co chcete a Kary a znáte youtubeři a všechno a víte lidi, jste youtubery, nejste, jo, dám všechno lajky, víte lidičky, jsem honej, chcete like, já jsem honí všechno, koukám všechno youtuberský, udáte like, odběr, zoneček a Vojta, můj kámoš je nejlepší na světě, víte líčky, no, jste dobrý, chodíte ven, chodíte kamarádem, všechno, youtuberským kamarádem, všechno.